Báro, vrať se. Není to tak, jak to vypadá. Myslím, že je. Co jiného by dělal tátův nejlepší kamarád Michal ve tvé posteli? Prosím, neříkej to tátovi. Miluju ho. Prosím, neznič naší rodinu. Už se to nebude opakovat. To myslíš vážně? Jak jako, že se to nebude opakovat? Jseš moc mladá na to, aby si to chápala. To nezmění ten fakt, že tvého tátu miluju. Ale taky mám ráda Michala. Proč jsi vůbec byla doma tak brzo? Nemáš být ve škole? Jo, takže teď chceš mluvit o tomhle? Buď to řekneš tátovi ty nebo já. Vyber si. Báro, ty chceš opravdu zničit naší rodinu? Já ničím naší rodinu? Táta se to nemusí dozvědět. Ahoj, dcerko, potřebuju poradit. Mám dát tvé mámě jako dárek výlet k moři? Myslím, že si to zaslouží, ale musel bych prodat svoje hodinky a pokémony, co mám z dětství. Tati, nemyslím si, že je to úplně dobrý nápad. Poslední dobou strašně pracuju a nemám na ní tolik času. Tak jí to chci vrátit. Je to nejlepší žena a matka na světě. Ani si ji nezasloužím. Bojím se říct tátovi pravdu. Astra, moje nejoblíbenější astrologická aplikace, mi říká, že vodnáři unesou pravdu takovou, jaká je, a přijme ji bez zbytečných scén. Tati, věř mi, zasloužíš si mnohem víc. Proč takhle mluvíš o své mámě? Už to nezvládnu. Musím ti to říct. Máma tě podvádí s Michalem. Báro, omlouvám se, ale budu muset na nějakou dobu odejít. Je pro mě těžký, že jste mi oba tak dlouho lhali. Tati, moc se ti omlouvám, ale máma mi nedala na výběr. To je v pořádku, dcerko. Pořád tě mám rád. Jen mi dej trochu času. Mami, proč mi nefunguje klíč? Vyměnila jsem zámek. Zničila jsi naší rodinu. Nemohla jsi nechat to tajemství pro sebe? Kvůli tobě mě táta opustil, tak teď já opouštím tebe. To myslíš vážně? Je ti 18. Jseš dost stará na to, aby ses o sebe postarala sama. A kam mám jako jít? Táta mi neodpovídá. A je tu zima. Prosím, pusť mě dovnitř. Vždyť si moje máma.